zdravím všechny tankisty u dalšího videíka ze hry World of Tanks a dneska tu máme takový rozloučení s eventem poslední Waffenträger, nebo tedy Waffenträger dědictví, protože dneska tu máme poslední díl naší minisérie s tím, že v tomto díle už nebudeme přímo bojovat na bojišti, ale spíše si vychutnáme naplno ty odměny, které jsme postupně při této speciální akci získávali. Protože kromě nějakých těch bonů, které se získávali vlastně za ten samotný postup, který byl na konci, teda nějakých bonů, no, bylo to 3000 bonů, takže to je hodně pěkný. A nějakých těch dalších odměn jsme ještě v průběhu této akce získávali samozřejmě speciální chrtí spouštěče a o dost zajímavější inženýrovi spouštěče. Já si myslím, že asi každý ví, jak přesně tyhle ty věci fungují, takže asi víte, o čem dnešní video bude. Budeme totiž otevírat tyhle ty spouštěče. Ovšem, nejdříve budeme otevírat spouštěče, který jsem získal bez toho, abych do toho musel dát byť jenom korunu, a potom naopak si nějaký spouštěče koupíme v druhé části tohoto videa a podíváme se na ty, který jsem si prostě koupil, co z nich padne. Podle toho, co mi takhle říkali některý hráči, tak vlastně je to úplně prostě jenom o štěstí. Může se vám stát, že použijete nějakých 10 spouštěčů a nepadne vám žádný tank, nebo použijete 2 a padnou vám 2 osmičkový tanky. Jo, to je opravdu dost zajímavý. Ovšem k samotným prémiovým tankům a k tankům, který bych chtěl získat z inženýrových spouštěčů, se dostaneme až později, protože začneme právě nejdříve těma chrtíma spouštěčema. V průběhu celé akce jsem si je šetřil, získal jsem jich nějakých 20, což celkem jde, a potom teda 5 inženýrových, s tím, že pokud se napletu, tak šlo získat trošku víc těch inženýrových, možná ještě jedna další za misi, ale to už jsem potom nesplnil, takže jo, mám jich 5 a 20 těch chrtích, tak jdeme na to. Začneme tedy chrtím portálem. Z portálu padne široká škála hodnotných odměn. Pojďme se na to podívat tedy. A chrtí spouštěče jsou za dokončení určitých fází postupu. Takže co tady vlastně může padnout z chrtího portálu a co chceme, aby nám v chrtím portálu padlo? Tak máme tady teda vysoká pravděpodobnost padnutí, kredity, zálohy na posádku, zkušenosti, volné zkušenosti, potom tady je demontážní sada, velký spotřební doplňky, hasičák, opravy a lékárnička, dny prémiového účtu a místo v garáži, takže z těch jakoby méně vzácných věcí mi přijde asi nejlepší to místo v garáži, anebo ty dny prémiového účtu, jo? To je pěkný, když taky kdo ví, kolik kreditů bude padat, že jo? I ty se můžou hodit. No a potom nízká pravděpodobnost padnutí, to jsou ty vzácnější věci, které opravdu jako chceme, aby nám padly. Tak tu máme maskování, nějaký nápisy, jo, teda takhle obtisky, emblémy a kamufláže. Takže tyhle ty věci tady máme z chrtího portálu. Samozřejmě já budu doufat, že padnou nějaký ty kamufláže, k tomu třeba místa do garáže, to by bylo naprosto ideální, takže jdeme na to. Jdeme na první chrtí spouštěč, takže aktivovat a uvidíme, co tam bude. No a máme tam hnedka na začátek další zkušenosti za bitvu, velké, to není zrovna dobrý. Naštěstí tyhle ty chrtí spouštěče můžeme nahradit tedy za kredity, takže to je docela v pohodě. To je za 25 000 kreditů si můžeme říct, že hele, já tu zálohu nechci, dejte mi něco jiného. Ono se může stát, že nám to dá tu samou zálohu, ale třeba nám to dá opravdu něco lepšího, takže nahradit odměnu, protože záloh na zkušenosti mám opravdu hodně, další nepotřebuju. Tak co jiného tady máme? Další zkušenosti posádky za bitvu, velké zkušenosti, a k tomu emblém Teslova cívka. Takhle, ta záloha nic moc, ale ten emblém, víme, že ten patří mezi ty vzácnější věci, že jo? Takže vyzvednout a jdeme na další. Rozhodně berem tohleto. Co tu máme dál? Jeden den prémiového účtu World of Tanks? Tak, jako myslím si, že vzhledem k tomu, že tohle jsou ty chrtí spouštěče, tak jako tady nemůžu odolat a tohle prostě bereme. Něco jiného by potom bylo, kdyby nám z inženýrových spouštěčů padl den prémiového účtu, to by bylo špatný. A z těch chrtích, to je dost dobrý, takže vyzvednout a jdeme dál. Velká lékárnička, jo, tak to je trošku slabší, takže si dáme náhradu za 25 000, jo, něco jiného, lékárničku fakt ne. A je tam... O, zase emblém Teslova cívka a další zkušenosti za bitvu. Další záloha na zkušenosti, tedy jakoby ty klasický, no tak jo, kvůli tomu emblému to rád vezmu. Takže vyzvednout a aktivovat další. Pokračujeme. Záloha další volné zkušenosti za bitvu, velká, třikrát, je to pěkný, ale já jich mám fakt hodně, takže spíš něco jiného. Opět to vyměníme za kredity na něco lepšího. A nebo na něco horšího. Jo, velká sada nářadí, tak ještě jednou vyměnit, tentokrát už za 50 000 kreditů. A teď tam máme další volné zkušenosti za bitvu. Můžeme to nahradit ještě jednou za 100 000 kreditů, ale to už je opravdu hodně.
To už asi dělat nebudeme, prostě to přijmeme a jdeme na další spouštěč. Tak co to máme? Den premiového účtu World of Tanks a kamufláž elektrický obvod. Tak jako tady k tomu není co říct, tohle prostě bereme. Vyzvednout okamžitě. Žádná náhrada, nic takového nebude. Den premiového jako je super a kamufláž taky. Tak, v dalším máme velkou lékárničku, to nechci takže nahradit. Něco lepšího by nám tam mohlo padnout, že jo? Další vlné zkušenosti za bitvu, tak ještě jednou nahradit teda těch 50 tisíc, jo, to se ještě dá. Další zkušenosti posádky za bitvu, záloha. Teda ty zálohy mě mají nějak rády, no tak vyzvednout hold, no jako za 100 tisíc, ano, mohli bychom to ještě jednou vyměnit, ale to už je opravdu hodně, zase jako nechci úplně přijít o všechny kredity tady. V dalším spouštěči máme zase zálohu, takže je vyměníme. A máme tam místo toho 20 tisíc kreditů a kamufláž. Styl transduktor, zapnutý, no tak to bereme, tohle jednoznačně bereme, jakmile je tam kamufláž, tak za mě jednoznačně berem. Stání v garáži, to samý, to se hodí, takže vyzvednout. Jako stání v garáži se dá i nakoupit jenom za goldy, takže proč ne? Tak a dál tady máme 20 000 kreditů a emblém hodní chlapci. To je zase vlastně emblém přímo pro chrtí jednotku, tak bereme, vyzvednout určitě a aktivovat další. Tak, dál to máme teda zálohu další zkušenosti posádky za bitvu, jinak jsme přesně v polovině těch spouštěčů. Tohle ale nahradíme, protože záloha pro posádku fakt ne. Místo toho záloha na zkušenosti, tak ještě jednou to vyměníme, no. Něco lepšího, no tak. Velká lékárnička a zase styl transduktor. Bereme, vyzvednout určitě. Dál to máme velkou lékárničku, takže zase jako nahradit za těch pár kreditů. Jo, 25 000 kreditů, to je málo, to je v pohodě. Teď to nahradíme tedy za 50 tisíc, to už je trošku horší, ale furt se to ještě dá. Jo, tady jsme za 75 tisíc to nahradili, abychom získali 20 tisíc. Co se dá dělat, berem. Pokračujeme dál, demontážní sada. Já ji snad i vezmu, protože se může hodit, když no, mám jich 148 na skladě, kde bych jich tolik použil. Ne, vyměníme to. Vyměníme to za něco jiného. Nějaký emblém, jo. Nějaká kamufláž, to by bylo lepší. Velká lékárnička, ne. Nahradit ještě jednou. Něco lepšího? 20 tisíc. Stejná situace. Za 75 tisíc kreditů jsme to vyměnili tolikrát, abychom získali potom 20 tisíc. Co se dá dělat? Jedeme dál. Tak, a to máme další zkušenosti posádky za bitvu. Opět teda nahradíme to. Místo toho tu máme stání v garáži, tak to bereme. Vlastně získali jsme stání v garáži za 25 000 kreditů, to je super. Tak, dál tu máme další volné zkušenosti za bitvu, tak to nahradíme, to úplně nechceme, že jo, tyhle ty zálohy prostě, ty zálohy jsou pro mě asi úplně to nejhorší, co nám tam může padnout. Ale máme tady další místo v garáži a to bereme, samozřejmě. Další místo v garáži, opět bereme, teď to jede fakt rychle teda. Teď tu máme 20 000 kreditů a zase emblem Teslova cívka. Já to beru, těch emblémů tam asi není moc různých, který můžou padnout, takže já to vezmu prostě, jo, vyzvednout. Dál tu máme 20 000 kreditů, to zkusíme to nahradit za 25 000, uvidíme, co z toho bude. Záloha, tak ještě jednou to nahradíme teda, z těch 50. A stání v garáži, vyplatilo se, paráda, to už máme asi čtvrtý místo v garáži, tyjo, no super. Velká lékárnička, vyměníme to za kredity, jo. Co nechceme, aby nám padlo, prostě jsou zálohy nebo velký spotřební doplněk jeden, jo, nebo něco takového. 20 000 kreditů taky není úplně ideál, kdyby to bylo třeba jako 100 000, tak je řeknu. Hele, další místo v garáži, no bereme samozřejmě, tak jako když nic jiného, tak tyhle ty chrtí spouštěče nám hodně pomůžou k tomu, aby se nám rozšířila naše garáž. Máme tady zálohu na volné zkušenosti, tak to ještě nahradíme. Něco lepšího, no tak. Automatický hasicí přístroj, to máme ho tam poprvé, vypadá docela zajímavě, ale jako nevím. Asi to není úplně to, co bych chtěl, takže ještě jednou to nahradíme. A máme tam 40 000 kreditů, to je lepší, když samozřejmě i tak jsme prodělali. A jdeme na poslední automatický hasicí přístroj, to nechceme, takže nahradit. Místo toho tu máme další zkušenosti za bitvu, to taky nechceme, takže ještě jednou nahradit za kredity. A automatický hasicí přístroj si nakonec přeci jenom odneseme, asi proto, jak se mi prostě líbil ten obrázek, tak to bereme. Tohle bychom měli teda chrtí portál, ten řekněme méně zajímavý. Teď už to bude o dost zajímavější, protože nás čeká inženýrův portál. Máme 5 spouštěčů, který jsem teda získal vlastně jenom hraním té samotné akce, takže jakoby jo, vlastně zadarmo.
a uvidíme, co nám z nich padne, protože potom ještě budu nějaký další dokupovat a na ty se samozřejmě taky v tomhletom videu podíváme. Takže inženýrův portál. Co tu máme? Je jasný, že získáme 100 zlaťáků. Pokaždé, když použijeme tenhle ten inženýrův spouštěč, dostaneme 100 zlaťáků. A je vysoká pravděpodobnost, že tam padnou kredity, nebo osobní výcvikové manuály, nebo výcvikové brožury, nebo demontážní sady, pak tu máme zálohy na kredity, zálohy na zkušenosti, dny prémiového účtu a nebo nějaký styl, asi maskování teda. Potom střední pravděpodobnost padnutí je 3D styl, což by taky bylo docela hustý, to bych byl rád docela, kdyby mi padlo. A pak je tu nízká pravděpodobnost padnutí a to jsou speciální tanky. Máme tady jako úplnou novinku prémiový sovětský stíhač tanku 8. úrovně KV-4 KTTS, který bych opravdu chtěl, a prémiový britský těžký tank 9. úrovně FE-4201 Chieftain Proto. Ale aby to nebylo úplně jednoduchý, tak jsou tu i další tanky, které můžou padnout. A to je Škoda T-27, Astron Rex, VK-75, Chieftain T-95, M4 Jochtank, jak Chieftain T-95, jako vážně? To je překvapení. M48, Raumpanzer, ML-1951, Kampfpanzer 07RH, Alt Proto AMX-30 a M54 Renegade. Tohle to je samozřejmě proto, aby jako, jo, jste měli třeba menší šanci, že vám padne zrovna něco z toho novýho, protože samozřejmě i tyhle ty tanky vám můžou padnout, ale nemůžou vám padnout tanky, které už máte. To znamená, že jaký tanky nám tady vlastně můžou padnout? Já ze všeho nejvíc chci KV-4 KTTS, prostě na to se fakt těším, to je tank, o kterém mi už strašně dlouho žije ve hře a moc se netěším, takže to bych fakt chtěl. Ale jsou tady i další tanky, z tady těch, který nemám, a to je Alt Proto AMX-30 a Kampfpanzer 07RH. Ostatní mám, jo, Renegade mám, Emila mám, Chieftaina, M4 Joch, Raumpanzer, VKčko, Astron Rex, Škoda T-27, tyhle všechny mám. Ale jsou tam teda dva, který nemám tady v tom, plus ty dva nový, který samozřejmě nemůžu mít. Tady tam jsou dohromady 4 prémiový tanky, který mi můžou padnout. A určitě aspoň to KV-4 KTTS bych chtěl, jo? Takže doufejme, že se na nás štěstí usměje a když tam bude něco dalšího, tak to bude jenom příjemný bonus. No a pak tady je ještě šance na pronájem, získejte na omezenou dobu legendární Waffenträger Auf E100. Tohle je sice strašně hustý, ale popravdě zase tak moc mě to neláká, protože je to prostě jenom na jako dočasný, takže nevím, no, to jako, já se těším až jednou, to VTAovko desítkový třeba bude ve hře na pořád, kdo ví, třeba se tak jednou stane. Tak, no a pak je tady ještě to, že pokud 50krát použijeme inženýrovou spouštěč, máme jistotu, že tam padne nějaký prémiový tank. No, a samozřejmě, my můžeme stejně jako u těch hrtích, použít na ten inženýrův, něco nám tam padne, když se nám to nebude líbit, můžeme to vyměnit. Jo, ale tentokrát to budeme vyměňovat za goldy, takže to bude trošku drsnější v tomhle tom. Máme v tuhle chvíli 121 000 goldů, takže já věřím, že to nějak zvládneme, že nám to nějak vyjde, ale byl bych rád, kdybychom nešli pod 100 000, jako fakt, jako bych byl rád, jo. Doufám, že po tomhle tom videu budu mít stále přes 100 000 goldů, fakt bych si to moc přál. No a teď už teda dost řečí, ať nám je štěstí nakloněno a jdeme na první inženýrův spouštěč. Tak co tam máme? Máme tam styl zhroucení sítě. To je maskování. Zajímavé maskování, který asi ještě nemám. Což nevypadá sice špatně, ale já myslím, že to maskování se tam tady ještě objeví, protože co jsem takhle viděl, některý hráči, kteří otevírají tyhle ty inženýrovi, tak jako tenhle ten styl tam bývá docela často, takže necháme to zatím být, to maskování, a zkusíme nahradit odměnu za 250 goldů, jo, tady to bude bolestivější, když je to za goldy a ne za kredity. Takže nahradit. Výcviková brožura, Japonsko. To taky není úplně to, co bych chtěl, takže ještě znova nahradit za další 250 goldů. A máme tam další zkušenosti za bitvu, velký zálohy, tak ještě jednou za 250 goldů nahradit. Co tam bude, co tam bude? Další záloha na zkušenosti. Jo, taky nestartujeme příliš dobře, takže ještě za 500 goldů znova nahradit. Jak vidíte, ty goldy prostě, ty budou lítat strašně moc pryč, ale pokud nám padnou ty tanky, já budu spokojený. 250 000 kreditů. No, jako, já to vezmu už, jako, už tam máme jenom jednou možnost to nahradit, bez tak by tam byl nějaký nesmysl, kdybych to teďka udělal, takže já to radši vezmu, těch 250 000 a jdeme na další spouštěč. Co tam bude dál teda? Styl lovec blesků, no, ale to vypadá hodně hustě.
Ovšem, já si zase myslím, že jako asi v tomhle tom videu tenhle ten styl ještě uvidíme, takže já to zatím nechám a dám to ještě nahradit. Zatím ty maskování jako necháme bejt, já si myslím, že nám stejně nakonec ještě padnou a jakože, že tam prostě budou třeba při nějakém třetím, čtvrtým prostě nahrazení a budem to prostě muset vybrat, jo, to si myslím. Tak, dáme teda nahradit za 250 goldů a máme tam 100 000 kreditů. Nebylo by to špatný, ale zase jako máme tu inženýrové spouštěče, takže ještě jednou nahradit. 250 000 kreditů. Neotevíráme to kvůli kreditům. Ještě jednou nahradit. Tak pojďme. No, další kredity za bitvu. Tak, dalších 500 goldů ven oknem. Opět nahradit. Víciková brožura Švédsko. Tak ještě jednou to nahradíme za goldy. Zatím opravdu štěstí není na mojí straně. Osobní výsekový manuál není špatný a stejně už to ani nahradit nemůžeme. Tohle prostě musíme přijmout. Jdeme na další inženýrův spouštěč. Výsekový brožura USA, jako vážně, to nepotřebujeme. Takže nahradit za goldy. Styl nepájivá pole. No, jako zajímavý, tak já ho vezmu. Já ho vezmu, o to víc zase budeme vyměňovat u těch dalších spouštěčů, takže vyzvednout. A demontážní sadu tady máme u dalšího, tak to teda ani náhodou vyměnit za 250 goldů, ať tam je něco lepšího. Další zkušenosti za bitvu, velký. Zálohy prostě nebereme, stejně jako u chrtího portálu i u toho inženýrovýho, ty zálohy pro nás nejsou příliš dobrý, když nám tam padnou. Takže opět vyměňujeme za další zlaťáky. No, co se týče zlaťáků, tak tohle bude docela bolestivý. 250 000 kreditů, zase to není úplně to, pro co jsme přišli, že jo, jde nám spíš o ty prémiový tanky, takže ještě jednou nahradit. Vypadá to, že opravdu první tank získáme až vlastně při tom 50. použití, je to možný. Tak, máme tady ovšem VTF E-stock pro nájmu a styl zhroucení sítě. No, já jsem věděl, že k těle kamufláži se ještě dostaneme. Tak teďka vyzvednout už jako, no, já to vezmu. A jdeme na poslední inženýrův spouštěč, který máme ještě jakoby zadarmo. A máme tam další kredity za bitvu, tak to ještě nahradíme teda. To není zrovna ideální, že jo? Dál tu máme Thunderbolt 3D styl pro M48 Pattern. No to ale není úplně špatný, že jo? Thunderbolt. No je to 3D styl, který pravděpodobně nemám. Já to vezmu asi. Já to vezmu. Takže vyzvednout odměnu. No a to máme prvních 5 inženýrových spouštěčů. Ty, který jsme získali tedy zadarmo, tím jsme plnili samotnou akci. Nějaký věci jsme získali, znám hráče, který z těch spouštěčů zadarmo získali i osmičkový prémiový tanky, takže jako to potom je fakt brutalita, to jako, to musíte mít mega velký štěstí. Já jsem takový štěstí neměl. No a teďka teda já tak nějak jako dokoupím některý další klíče ještě, nebo teda spouštěče, a samozřejmě budeme v otevírání inženýrového portálu pokračovat, protože nějaký tank určitě dneska získáme. Jestli to bude ten, který bych chtěl, je na to vlastně 25% šance, že jo, když tam jsou 4 tanky, které nám můžou padnout. No, uvidíme. No a právě jsem tady doplnil nějakých 20 inženýrových spouštěčů, takže uvidíme, jak se nám bude dál dařit, jestli nám padne i víc tanků, protože jeden nám padne určitě, tolikrát budeme prostě obnovovat ty klíče, jako tam zbývá už jenom 31 obnovení a máme jistotu, že nějaký tank padne, jo, takže něco nám určitě padne, ale uvidíme, jestli toho bude víc, nebo to bude jenom jeden stroj. Tak jdeme na to, začínáme první z 20 inženýrových těch klíčů. Máme tady 3D styl na objekta 140, rezistor. Já jsem sběratel těch 3D stylů, no tak, tohle mi nedělejte. Co s tím? Já ten 3D styl na jednu stranu chci, a na druhou stranu bych bral něco jako jinýho i. No dobře, vezmeme to teda, no. Ale nějaký ty klíče musíme trošku obnovat, abychom měli jistotu, že nám tam fakt nějaký prémiák padne, jo. Tak, máme tady další klíč a další zkušenosti za bitvu. Záloha na zkušenosti jako fakt, to prostě nechceme, takže nahradit odměnu. A máme tady demontážní sadu, no tak to je z těch inženýrových asi úplně to nejhorší, co vám může padnout. Dál tu máme styl zhroucení sítě, už jeden máme, to mi stačí, takže ještě jednou obnovit za další zlaťáky. No a dál tu máme
den prémiového účtu, taky to není úplně super. Jako jasně, z toho chrtího portálu, tam to je prostě jedna z nejlepších věcí, co vám může padnout. Na druhou stranu z inženýrovýho je to jedna z těch opravdu horších. Máme ještě 117 000 zlaťáků, jo, těch 17 000 ještě jsem ochoten ještě tak obětovat za tohleto, takže ještě nahradíme odměnu. Jdeme na to. Něco lepšího nám tam dejte, no tak. 250 000 kreditů. Dáme poslední obnovení tohohle toho konkrétního klíče a budeme doufat, že tam padne něco lepšího. Foudre, 3D styl pro BC25T a styl nepájivá pole, no tak ideální. Teď už máme všechny ty 3D styly k těm tankům. Takže to je rozhodně velký plus. Takže vyzvednout a pokračujeme dál. Dál tu máme vysokou brožuru pro čínský posádky. Slabé, velice slabé, takže obnovit. Osobní výcvikový manuál, on je dobrý, ale zase to není něco, co bych jako fakt chtěl tady z těch klíčů, jo, nebo z těch aktivátorů prostě. Jde nám o tanky, ne o tohleto. Dál tu máme 100 000 kreditů, jako to je málo, to je málo, jdeme dál. Ještě obnovit za další 250 zlaťáků, dalších 100 000 kreditů, znova to samý. Tak ještě obnovíme za 500 zlaťáků, teda opravdu... Ty naše zlaťáky půjdou docela pryč. Výcviková brožura USA, taky to není něco, co bychom chtěli, takže ještě jednou to nahradíme, tuhle tu věc. Styl zhroucení sítě a vidíte sami, nemáme na výběr, prostě musíme ho vyzvednout. Dobře, nevím kolikrát budu mít zhroucení sítě, ale asi hodněkrát. Styl lovec blesků, zatím to brát nebudu, protože stejně jako ty ostatní kamufláže, které nám tady zatím padly, myslím, že i tohle se bude opakovat, takže nahradit odměnu za 250 zlaťáků. Místo toho si dáme 5 demontážních sad. Vážně? Tak ještě jednou nahradit. Štěstí opravdu není na mojí straně tentokrát. 100 000 kreditů, taky to není úplně ono. Takže ještě nahrazujeme, dál nahrazujeme, snad něco lepšího bude nakonec. Výcviková brožura opět pro čínský posádky, takže nahradit za dalších 500 zlaťáků. Všimněte si, jak ty zlaťáky mizej, tyjo. Z každého tohleto aktivátoru máme 100 zlaťáků, ale 1000 utratíme za to, abychom to opět prostě obnovili několikrát. Možná někdy víc než 1000, jako třeba teďka, protože i tohle nahradíme, zálohy nechci. No a vidíte nakonec, vidíte, s čím jsem nakonec skončil, s výcvikovou brožurou pro japonské posádky. Smůla, velká smůla. Když tak mi napište do komentářů, jestli jste kupovali nějaký tyhle inženýrovy klíče, nebo i ty, co jste hýskali jako jen tak z té akce. A jaký jste měli štěstí, co vám padlo za tanky, klidně mi to napište do komentářů, docela by mě to zajímalo, jestli jste měli větší štěstí než já, protože jak vidíte, já jsem docela smolař na tohleto. 3 dny prémiového účtu, není to to, co bychom chtěli, takže nahradit odměnu. Demontážní sady, víte, já furt věřím v to, že se tam objeví ten tank ještě předtím, než to jako bude opravdu jakože na 100%, musí se to stát, možná. Jedeme dál a máme tam, oh, skutečně. Skutečně nový prémiový tank, který ještě nemám v garáži. KPZ07RH a k tomu výcviková brožura k polským posádkám a místo do garáže samozřejmě pro ten samotný tank. No tak vidíte, nakonec přeci jenom se to povedlo, předtím než bychom dali to 50. protočení těch klíčů. Tady stále ještě máme nějakých 15, takže máme docela šanci, že nám padne nějaký další tank, zvlášť, že to budeme hodně jakoby obměňovat, sice to bude drahý na goldy, ale nějaký další tank by tam mohl být. Tohle je fajn, máme nový osmičkový prémiák, já jsem si ho tehdy nekoupil, když byl na prodej a máme ho za celkem, řekl bych, dobrou cenu, protože těch 20 klíčů, co jsem kupoval, stojí něco přes 400 korun, plus teda ty goldy, když tomu připočteme, pořád si myslím, že to tak nějak jako se vyplatí celkem, jako docela dobrý, bereme určitě, ale není to přesně ten tank, který bych chtěl jako nejvíc, jo? Tady máme to KPZ-ko. Ono vypadá docela zajímavě z ledově, já jsem s tím teda samozřejmě nikdy nehrál, že jo, ale jsem na to docela zvědav, takže určitě ho otestuju a možná si s tím dáme i nějaký ten test přímo na bojišti, že jo, uvidíme. No ale my ještě pokračujeme dál, protože zdaleka ještě nemáme hotovo, čeká nás ještě 15 inženýrových spouštěčů, takže jdeme na to. Věřím tomu, že by tam mohl být ještě nějaký další tank. Bude to ale to KTTS, který bych chtěl? Uvidíme. Opět vlastně se nám tady to počítadlo vynulovalo a zase pokud použijeme 50krát ten inženýrův spouštěč, jako s tím, že se každý to protočení počítá za ty goldy, tak máme potom jistý další tank, takže ještě jeden tank bychom snad v tomhle videu měli získat nejspíš za hodně goldů, ale měli. Dál tu máme teda v dalším klíči 250 000 kreditů, to není špatný, ale chci něco jiného. Jo, prostě jde nám o tanky, jde nám vyloženě o ty tanky. 100 000 kreditů taky nechci úplně. Takže jedeme. Jedeme prostě, protáčíme tyhle ty inženýrové spouštěče. Zálohy na zkušenosti, to je úplně prostě něco, co jako fakt ne, velký ne.
100 000 kreditů, taky úplně ne, ještě nahradit odměnu. Pojďme, ještě něco lepšího, něco jiného. Další zkušenosti za bitvu. Tak dáme to poslední nahrazení za 500 goldů. Je to pěkně drahý, co se dá dělat, ale? Výcviková brožura pro německé posádky. To jsem teda zrovna moc nevyhrál, že jo? Na co se dá dělat, takže to přijmeme a jedeme dál. Zbývá ještě 14 pouštěčů. Dál tu máme 100 000 kreditů. No, nahradíme zase odměnu určitě. Jak jsem říkal, jdeme vyloženě o ty prémiové tanky, ty pokud tam budou, tak budu maximálně spokojený. Jeden máme, tři tam ještě jsou, které by mohly padnout, kéž by to bylo to KTTS-ko, teďka vlastně šance na KTTS-ko už je větší, že jo? Máme tady 100 000 kreditů, to nechci, takže opět nahrazujeme. V podstatě v tuhletu chvíli máme 3D styly na ty tanky, takže my vlastně ty klíče budeme nahrazovat, ať tam bude cokoliv, pokud to nebude tank, jo? Goldy na to máme, takže jo. Přesně takhle to uděláme. Demontážní sady taky ne. Jde nám teda vyloženě o tank v tuhle chvíli. Další demontážní sady, no tak. Goldy mizej teda ale hodně rychle. A skončili jsme s výcvikovou brožurou pro švédský posádky. Jedeme dál. Máme tady demontážní sady. Nahradit. Určitě nahradit. 250 000 kreditů. Není to tank. Teda jako takhle, kredity, no můžeme si na ně tank koupit, že jo, ale ne ten, který bych chtěl. Výcviková brožura, to taky ne. Osobní výcvikový manuál, on je fakt jako dobrý, to je dobrá věc tohleto, to je spousty zkušeností pro jednoho člena posádky, ale jako ne. Není to KTTS-ko, není to ten devítkový chieftain, není to dokonce ani to AMX-o. Výcviková brožura pro čínský posádky, taky ne, takže ještě nahrazujeme. Styl. Nepálivá pole a s tím jsme nakonec teda skončili, co se dá dělat, bereme ho. Dál tu máme den prémiové účtu, to nechceme. Ono jako ta šance na ten tank je fakt malá, jo. Teda po těch 50 je ta šance 100%, což už je lepší. Tak, máme tady výcvikovou brožuru Itálii, takže opět nahradit. 100 000 kreditů, zase nahradit. Další kredity za bitvu. To jsou dobrý zálohy, zrovna tohle. To jsou asi nejlepší zálohy, které nám můžou padnout, ale není to zase tank, že jo. 100 000 kreditů taky ne, takže s tím nakonec skončíme. Co to bude nakonec po tom posledním protočení? Styl zhroucení sítě, asi po čtvrtý. Tak, další inženýr spouštěč, máme tady vysokou brožuru USA. Už máme tady jenom 106 000 zlaťáků, takže fakt jako jde to docela dolů. To až budou nějaký další aukce o nějaký tanky, tak už to nebudu moc tak brutálně přeplatit. Na druhou stranu, blíží se pomalu Vánoce, že jo, za pár měsíců je to tady. Takže budou krabičky určitě na World of Tanks nějaký, takže budou i nějaký další zlaťáky. Máme tady výcvikovou brožuru USA, nahradit odměnu. Další zkušenosti za bitvu, tak ještě jednou nahradit odměnu. Výcviková brožura Británie, aspoň vidíte vlastně jaký jsou prostě ty šance, co vám padne, jo. Styl nepájivá pole, opět pokračujeme dál. 100 000 kreditů, taky není to, co bychom chtěli. A končíme se stylem nepájivá pole. Já začínám být trošku zoufalý, protože opravdu jako máme velkou smůlu. Ale to asi říkám jenom proto, že prostě jo, fakt znám hráče, který prostě otevřel 2-3 klíče a prostě měl tam 2 tanky, jo, to jako, to je masakr. Obnovujeme dál. Zkušenosti za bitvu, záloha. Znovu obnovujeme. 100 000 kreditů. Tak ještě znova obnovujeme. Pomalinku se blížíme k tomu číslu, kdy máme jistý, že nám nějaký tank padne. Už zbývá jenom 16 protočení a máme to, jo. Demontážní sady, nahradit odměnu. Opět demontážní sady, tak ještě nahradit odměnu. A další kredity za bitvu. Tak je to aspoň záloha, kterou můžu opravdu využít. Tak, další engineer spouštěč, 250 000 kreditů, to nechceme, takže dál nahrazujeme furt teďka, jako otáčíme. Přeci jenom u těch chrtích portálů tam jakoby jsme mohli víc nad tím přemýšlet, ale tady, když mi jde teďka vyloženě o ty tanky, tak prostě není tam tank, tak nahrazujeme odměnu. Zvlášť teda po tom, co máme ty 3D styly, že jo? Na vlastně celou chrtí jednotku, což je super. Nahradit odměnu ještě. To by bylo hustý udělat chatu na náhodných bitvách, jako na normálních náhodných bitvách a s BCčkem, objektem 140 a M48 Petnem, tedy Thunderboltem. To by bylo fakt hustý. Tak, styl nepájivá pole nechceme a končíme s čím? Se zkušenostma za bitvu. Jo, my po těch 100 000 zlaťáků koukám, přeci jenom za chvilku klesneme. To jsem nečekal. To jsem hodně nečekal, ale hold, stane se tak. Záloha zkušenosti za bitvu nechceme, takže nahradit.
styl zroucení sítě, ten už mi ani neukazujte. Škoda, že ten nemá nějaké omezení, kolikrát může padnout. Další zkušenosti za bitvu velký, tak ještě to nahradíme. Vlastně to, že se tam furt je tři kamufláže, z toho myslím tu jednu ještě nemáme, takže by to asi chtělo i při nějakém tom protočení vyzvednout. Další kredity za bitvu, záloha a další protočení za 500 goldů, tím tedy opravdu jdeme pod 100 000 zlaťáků. Podívejte se na to, velký nezvyk u mě. No ale máme vlastně jistotu, že teďka až otevřeme další spouštěč a jednou ho protočíme, tak tam bude tank. Což je fajn. Stylovec blesků, no ne, protože teď to jednou protočíme a bude tam tank, takže to maskování nebereme. No a jaký tank to bude? Bude to KV4 TTS? Prosím. Je tam... Ne, AMX, no tak, proč? Proč mi to dělá ta hra? No tak to nejsem příliš nadšený zrovna z tohoto vozidla. AP AMX 30, k tomu styl zhroucení sítě, co jiného jsem čekal. A místo v garáži, no tak jako hold vyzvednout. Tank vyměnit nemůžeme za jiný, že jo? No máme ještě pět těch spouštěčů, tak to asi protočíme na ty zlaťáky, hold, prostě se zlaťákama půjdeme hodně dolů a získáme asi ty prémiový tanky. Když si to rozpočítáme, tak kdyby tyhle ty tanky prémiový, o kterými jde, byly koupitelné za zlaťáky, tak vlastně tu sumu zlaťáků, kterou dáme za to protočení těch inženýrových spouštěčů, tak vlastně klidně tu sumu bych dal i za ty samotné tanky, takže jako vlastně proč ne, jo, proč ne. Demontážní sady, jasně. Teď už teda s těma posledníma spouštěčema nedokážeme dosáhnout těch 50 protočení, takže jedině, že bychom měli opravdu 6 a ten tank se tam prostě objevil. Stále ještě může padnout KTTSko a nebo teda ten Chieftain proto. A vzhledem k tomu, že fakt jako tentokrát štěstí není na mojí straně, tak pokud nějaký tank nám ještě padne, tak to bude ten Chieftain. Nejspíš, jo. Demontážní sady jsou naprosto krásný, jo. Vypadají fakt pěkně na tom obrázku, ale nejsou moc užitečný. Výcviková brožura Polsko. Tak nahradit. Výcviková brožura Čína. Tohle video nakonec je docela dlouhý, to jsem ani nečekal. Styl zhroucení sítě, ne? Ne, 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 nic takovýho, nic takového. Proč? Proč prostě? Já ho vyměním a on tam spadne znova. Tak, další spouštěč jedeme. Oh! Tak, tohle jsem nečekal. Za prvé, tohle jsem nečekal. Jo, náhodně prostě použijem ten klíč a je tam, bum, prémiový tank. Na druhou stranu. Neříkal jsem to před chvílí. Neříkal jsem to před chvílí, že pokud ještě nějaký prémiový tank padne, tak vy tam určitě padne ten Chieftain. To snad není ani pravda tohleto. No dobře, máme Chieftain proto, takže devítkový prémiák, který nemyslím si, že by byl nějak extra dobrý, ale určitě zajímavý bude, takže to máme vlastně třetí prémiový tank, tentokrát tedy devítkový. Ukázat v garáži si ho můžeme. To je on, pojďte se na to, Chieftain prototyp, řekněme tedy. Jako vypadá dobře, vypadá velice dobře a i to AMX myslím vypadá fakt pěkně. Ale není to KTTSko, no, není to jako... No, to AMX vypadá taky hodně dobře, zhledově je to jako moc pěkný. Jsou to velice zajímavé tanky, všechny ty tanky, které nám padly, jsou zhledově fakt jako takový unikátní a zajímavý. Takže jako já se na něco těším. Na druhou stranu není to to, co jsem chtěl, tak jak jsme na tom? Máme tři ještě tyhle ty spouštěče. Padne ze tří spouštěčů KTTSko hned po tom, co padl Chieftain. Pochybuju. No. Pojďme to zkusit, že jo? Zbývá poslední tank z těch všech, který tady jsou v tom portálu. Doplnil jsem si do sbírky dva tanky, který jsem si nekoupil, když byly na prodej. Získal jsem novýho Chieftaina. Zbývá KTTSko. Tři aktivátory. Kredity za bitvu. Nahradit. Teď samozřejmě zase použijeme ty zlaťáky, abychom tu nahrazovali a doufali, že padne KTTSko. No, taky možnost. Proč ne? Proč ne? Tak na začátku jsme měli možná smůlu na začátku tohoto videa. Ale nakonec, podívejte se na to sami, KTTSko je tam. No tak to je paráda tohleto, máme je všechny, super! Máme všechny ty tanky a máme i prostě ten, který jsem chtěl nejvíc, i když teda hra mě pěkně potrápila, že padl až nakonec, ale je tam KV4 KTTS.
Naprosto šílený tank, z hledu vypadá úžasně a už teď se moc těším, až s ním vyrazíme přímo na bojiště, určitě na nějakém videu, protože tohle to bude fakt masakr. Je to vlastně skoro jako KV4 Kreslavsky, se kterým jsme měli nedávno, akorát že nemá plně otočnou věž, ale zase má větší pancíř, takže jo, na tohle se mega moc těším. Tak tohle je paráda, jo, tak teď jsem fakt moc šťastný, protože já jsem si už říkal, koupím si ještě nějaký další ty inženýrovy klíče, prostě budu to pokoušet, tolik zlaťáků ještě, než bych to zase jako znova obnovoval a obnovoval a ono to tam prostě padne, to je super. Tak máme poslední dva tyhle ty spouštěče, tak co s ním mám? Tanky máme, tři jestli, podívejte, ty jsou tady taky vlastně, jo, takže fajfka, že to máme. Tak jediný snad, co mi chybí, je to maskování, myslím, lovec blesků. Tak zkusíme, jestli to padne třeba. 7 dní prémiového účtu. A já ho vezmu, to je pěkný, jako 7 dní, to je hodně. No a na poslední, ten, tam to teda zkusíme trošku protočit, 100 000 krejtů, ne? Je to tam, stylovec blesku a máme to komplet. Vyzvednout odměnu a máme to všechno. 3 normální kamufláže, 3 3D styly, které byly a všechny 4 prémiové tanky, které tam byly. Naprostá paráda, takže nakonec tohleto video je maximálně úspěšný a s tím jsem si vlastně dokoupil 20 klíčů za prostě nějakých 400-450 korun, myslím přibližně, plus teda jsme použili nějakých 20 tisíc goldů přibližně, tak za to máme 4 prémiové tanky, 3 osmičky, 1 devítku, plus ty 3D styly, plus ty kamufláže. Já si myslím, že to je naprosto parádní a jako vyplatilo se to, rozhodně se to vyplatilo a jsem spokojený, protože nakonec to štěstí se na nás usmálo, což je paráda. Takže nakonec se to video nebudeme končit nějak smutně, že jo, nevyšlo to, ale naopak, velice pozitivně, protože KTTS máme, francouzský AMX máme taky, toho Němce taky a Chieftain Proťák taky. Paráda a některý z těch tanků, rozhodně KV4 KTTS, společně otestujeme v nějakém dalším videu na bojišti. Tohle by teda bylo všechno, poslední video ohledně celého toho eventu, poslední Waffenträger. Zase je pravděpodobný, že tohle video vychází až potom, co samotný event skončil, ale tentokrát ne tak pozdě jako u té frontovky, že jo? No tak postupně se lepším zase, no. Ono, když vychází jedno video denně, a chci dávat i Hearts of Iron, tak se tam ne vždycky všechno vejde, že jo, úplně včas. Já ale doufám, že se vám dnešní trošku další video nakonec líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten like. Doufám, že jste byli stejně napjatý jako já, jestli to nakonec vyjde a vyšlo to, což je super. Hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přát k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům, kterým moc děkuju za pravidelnou podporu. Napište mi nějaký super komentáře, napište mi, jaký tanky padaly vám, pokud jste kupovali tyhle ty inženýrové spouštěče, anebo třeba pokud jste jenom otevírali ty, co jste získali z toho eventu, jestli vám nějaký tank padnul, napište klidně, já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím, čau!